Dobrý den všem faninkám a fanouškům dobrého fotbalu nejen na Vysočině. Vítáme vás s naší internetovou televizí FC Čáslavice Sádek Stream v Čáslavicích, kde v rámci 24. kola první A třídy skupiny B nastoupil lídr tabulky FC Čáslavice Sádek proti druhému celku Koutům. Mezi oběma celky byl rozdíl 14 bodů a navíc šlo o naprostý šlágr kola už proto, že po zápase měl předseda Krajského fotbalového svazu Miroslav Vrzáček předat domácím Černým kočkám titul pro nejlepší manšaft první A třídy skupiny B. Každopádně už od úvodu bylo jasné, že se nebude hrát buchví jaká ofenzivní podívaná, ale to se přesvědčíte už v samotném průběhu zápasu, takže pojďme k první šanci. Ta přišla už ve druhé minutě, kdy po centru do vápna si naběhl skvěle Beigl, ale souboj trošku podcenil a nechal golmana zpracovat znovu míč, který mu vypadl překvapivě. Takže i po druhé minutě byl stav nerozhodný 0-0. Každopádně přesunuli jsme se už střihem do 8. minuty, kdy dlouhý aut dokázali hosté zpracovat tak výborně, že přišel centr z levé strany přímo na hlavu Netouška a ten se dokázal proti dítěti prosadit. Podívejte se, kde byli naši obránci. A Netoušek zcela neatakovaný už neměl se vsítěním první branky vůbec žádný problém. Naštěstí vedení Koutu netrvalo dlouho, další nejistý zákrok hostujícího golmana a vyrovnání Jiřího Rygla, který hlavičkou neohroženě vletěl do toho souboje a vyrovnal. Podívejte se ještě jednou na opakovaný záběr, jak se to celé semlelo. To už jsme se ale střihem dostali do 28. minuty, kdy domácí Jiří Rygl pelášil za míčem, golman hostujícího celku ho podrazil a následná penalta a žlutá karta z toho nemohla nevyplynout, takže golman proti golmanovi Luboš Dítě versus hostující koutecký golman. Střela doprava. A vedení Čáslavic Sádku po půl hodině hry znamenalo, že tentokrát budou muset dotahovat hosté. Podívejte se ještě jednou na to, jak si Luboš Dítě s přehledem kopl penaltu. Sledujeme klasický obrázek. Nákop Luboše Dítě a další šance Čermáka, ale ten nedokázal v nějaké 35. minutě golmana překonat a nastřelil pouze vnější stranu tyče, ale to už jsme v 41. minutě, kdy centr ze standardní situace dlouho plaval ve vzduchu, golman Dítě zůstal na čáře a skoprnělá domácí obrana, která se na něj spolehla, nechala hlavičkovat Piska, který už neměl problém přesně zamířit a zacílil tak výborně, že rozvlnil po druhé síť Dítěteho branky. I takový byl stav po prvních 45 minutách, kdy Kouty remizovali v Čáslavicích 2-2 a to už jsme ve druhé půli, kdy vyrobil v 63. minutě hrubku Zikmund. Domácí se ale proti téhleté šanci dokázali ubránit i proto, že hostující útočník nezvolil úplně optimální zakončení. Nákop Luboše Dítě, Kalaj a 3-2. To běžela 64. minuta prakticky hned z protiútoku, kdy hosté nevyužili svou dobrou šanci, se dostal k míči Kalaj. A ten už si v těchto situacích dokáže poradit. Takže Čáslavice zhruba nějakých 25 minut před koncem vedly nad Kouty 3-2. Tady ale vidíte zárodek pramenící vyrovnávací brance. Zbytečná chyba ve středu hřiště. Odražený balón. Střela z vápna Netouška. A ten znovu vsítil gól. Už druhý v zápase a stanovil, tak jak se později ukázalo, i konečný výsledek, který se opakoval i na podzim. Takže Čáslavice v tu chvíli remizovali 3-3. Každopádně Čáslavice měli i ve zbytku hry šanci na to vstřítit čtvrtý a rozhodující gól,
To se jim ale nepodařilo a tak rozhodčí utkání ukončil za stavu 3-3 zhruba nějakých 30 vteřin nad nastaveným časem a domácí hráči se mohli začít radovat. Nutno podotknout, že v nedělním zápase si zahrál i jednatel a šéf klubu Lubomír Lampíř, který 12 minut před koncem vystřídal Michala Biláka a zahrál si tak se svým mladším synem Vojtou. A mohl se tak radovat přímo z hráči na hřišti se zisku titulu a tentokrát to bylo i oficiální, protože Čáslavice si s rukou předsedy Krajského fotbalového svazu převzali pohár a mohli tak ve svých nových tričkách značících postup oslavit postup do nejvyšší krajské soutěže krajského přeboru, tedy jak se patří.